paní máma zavelí. Když nepojde s kramářem ráno tatínek, tak pojedeš vybrat nějaký grunt ty, jo? Rodina Hamrů se bude stěhovat. Štěpán pojede do pohraničí s námi. I s novou nevěstou. Mami, já bez ní nemůžu. Mlč, Jiřina pojede s námi taky. Seriál z prostředí zemědělství. Snad neděláme špatně, že se odtud odtrhujeme. Nějak bylo, nějak bude. V době budování socialismu. Nejmladší z rodu Hamrů. Ve středu ve 20:20 na JOJ FAMILY.